rádo zatapit. Myslíte si, že v té první třetině měla Olomouc navrch, když střelila tu jednu branku? No, já si myslím, že ne. Já si myslím, že jsme měli tak nějak mít celý zápas navrch, ale Olomouc dala 3 šťastný góly a vyhrála. No. Takže si nemyslíte, že byla v celém zápase ta Olomouc aktivnější? Já si myslím, že ne. A proč se nám nedařilo v přesilovkách střílet branky a ani v přesilovce 5-3? Proč se nám nedařilo, tak ono to tak v tom sportu chodí, že jednou se vám ty přesilovky daří, třeba se vám třikrát za sebou v zápasech daří a pak najednou přijde zápas, kdy se vám nedaří. Já si myslím, že to přijde na každý manšaft a že neexistuje manšaft, kterým by se dařili pořád celou sezónu. Vidíte i nějaké klady v tom dnešním zápase? Klady, no tak já si myslím, že je dobrý občas prohrát, jo. Že to je potřeba. Kdyby se pořád vyhrávalo, sice by to bylo hezký, ale já si myslím, že mančel potřeba i prohrát. Takže si myslíte, že to teďka mužstvo jakoby nakopne? No, tak já si myslím, že jo. V té první třetině byl zraněn David Pojkar, co se mu stalo, jak to s ním vypadá? Jak to s ním vypadá, zatím nevíme, ale udělal si něco s tříslem a to asi nám pak řekne doktor, co s tím opravdu je. Zranili nám vlastně dalšího beka. Neuvažujete o tom, že se budete ohlížet po nějaké nové posile do obrany? No, tak my máme ještě beky, že jo, máme beky v Litoměřicích a máme tady možná přijde, ale jako není nic jistýho. Co zapříčinilo dnešní prohru? No, tak dnešní prohru zapříčinila naše nedůslednost. Špatně jsme chodili do brány. Po střelách golman viděl a nedokázali jsme se prosadit přes, oni měli dobře připravenou defenzivu na nás, oni věděli, co hrajeme a špatným důrazem prostě, nebo naší nedůsledností jsme se nedokázali přes tu jejich obranu nějak více prosadit. Ne? Měli jste hodně přesilovek, dokonce i 5-3, ale nedokázali jste ani jednu využít, čím to? Hráli jsme to špatně, no. Odražený puky před bránou měli hráči, vyhazovali to. I když tam nějaký střely byly, tak prostě nebyly to žádný vyložený šance a myslím si, že to právě byl zlom v celém tom utkání, no. Protože dvě minuty 5-3, to se musí dát gol. Třebíští na nás opět nasadili Žigárdyho, vypadá to, že na nás zatím platí. Čím to je, že se jako nedaří ho jako prostřelit? Já bych řekl spíš, že to je tím obranným systémem, protože oni vyloženě přijedou s tím, že budou hrát dobře defenzivně a vyrážet na breaky. Z toho nám dali první gól. A pak se ještě zatáhnou, prostě čekají na šanci, v přesilu se nám dali druhé. A neřekl bych, že to je vyloženě Žigárdy, když dneska chytal dobře, žádný puky se od něj neodrážely, ale je to spíš tím, že mu celý mančat pomáhá a hrajou dozadu. No. Jak je možné, že třeba Chomutov dokáže Olomouci nasázet 6 gólů a my třeba více ne? To je těžký, no, tak každý zápas je jiný. Zase Chomutov prohrál doma to bylo se Znojmem a my jsme tady do desítku, to prostě každý zápas jiný, to se také nemůže brát, ale je pravda, že hrát doma s nulou, teda to by se nám nemělo stávat. Nám se proti ním jako celkově vůbec jako moc nedaří proti tý Olomouc. Je to tak, no. Je vidět, že prostě si věří tomu, co budou hrát, věří tomu systému a vychází jim to na nás. Ne? Nezdá se ti, že to je teďka trošku zběsilé tempo, máte vlastně zápasy skoro obden, tak jak to vnímáš? Tak pro hráče je lepší, když se hraje, než když se trénuje, takže je to sice, hráli jsme obden teďko, no ale to bylo, teď máme zase 2 dny volná a pak máme v neděli volnou, takže to byl snad jediný vložený pondělí, si myslím. To, já bych řekl, že by nám to naopak mělo vyhovovat, no, že by se měli být v tempu a bohužel dneska to tak nevypadalo. No. Takže myslíš, že vás ta výhra teďka nakopla? Prohra. No, já si myslím, že nás to správně mělo sestřelit z hrušky, protože už jsme si začali hrát takový trošku profesorsky, trošku laxně, nechodili jsme do brány, nestříleli jsme prostě to, co nás třeba zdobilo tady doma proti tomu Znojmu, kdy jsme vlastně dali spoustu gólů z dorážek a spousta šancí tam byla. To mi tam dneska chybělo, prostě to jsme nehráli, tak snad je to taky nakopnutí, že si to uvědomíme a budeme hrát tak, jak předtím. Rádo zatapit!